Dobrý den. Sledujete regionální televizi CZ a náš rozhovor s. Naše dnešní pozvání přijal poslanec a kandidát na předsedu KDU-ČSL Marek Výborný. Dobrý den. Děkuji za pozvání a dobrý den divákům. Pane poslanče, proč jste se rozhodl kandidovat? Vlastně jste poslancem teprve první volební období a už jste se rozhodl jít do čela vaší politické strany. Proč co vás k tomu mělo, motivovalo? Já cítím hlavně zodpovědnost za KDU ČSL, za křesťanskou demokratickou politiku a musím říct, že jsem byl motivován řadou osobností jak uvnitř KDU ČSL, tak i mimo. Absolvoval jsem, můžu říct, opravdu upřímně desítky rozhovorů na toto téma, na téma postavení KDU ČSL v rámci české politické scény a mnozí z těch, s kterými jsem hovořil, tak mě k tomu vyzývali, a tak jsem tu kandidaturu zvedl s tím, že v našem případě, a to si myslím, že je obrovská devíza křesťanských demokratů, lidové strany, v našem případě to nebude žádný souboj nebo doslova možná zabíjačka ve veřejném prostoru, tak jako třeba u některých jiných stran aktuálně u nás. Ale u nás to bude soutěž v tuto chvíli tří a možná, že i dalších osobností, které se rozhodnou do čela té strany postavit. Bude to soutěž částečně vizí, i když myslím, že programově my máme skvělý program dlouhodobě, jenom ho musíme umět prodávat. A to je to, s čím do toho také jdu. O vás se v kuluárech hovoří jako o budoucím předsedovi KDU ČSL. Nicméně volba ještě neproběhla, ta bude až v březnu příštího roku. Pavel Bělobrádek kandidovat nebude, ten už ohlásil, že nebude kandidovat. Nicméně, co byste Pavlovi Bělobrádkovi vyčetl, co podle vás udělal špatně v té uplynulé době, kdy byl předsedou? Já bych s dovolením začal tím, co udělal dobře, protože to si myslím, že je důležitější podstatně. Pavel Bilbrádek zůstane už v historii KDU, se zapsal jako ten, kdo tu stranu vlastně zachránil na hraně propadu, protože my jsme vypadli ze poslanecké sněmovny a Pavlovi Bilbrádkovi se podařilo něco, co se nepodařilo žádné. Politické straně po roce 1989, to znamená vrátit se do poslanecké sněmovny. Pavel Bělobrádek také de facto bez zkušeností spolu s Marianem Jurečkou a Danielem Hermanem usedli ve vládě sociální demokracie a hnutí Ano. A když se podíváme na ty čtyři roky spoluvládnutí, tak jsme byli stranou jednoznačně úspěšnou, protože nám se podařilo splnit 80 programů. Možná, že tou chybou bylo to, že jsme nedokázali, a to nejde jenom na hlavu Pavla Vilobrádka a i nás ostatních, že jsme nedokázali tento úspěch prodat u voličů. Nicméně KDU ČSL se v současné době potácí na hranici volitelnosti, protože některé průzkumy jim vlastně předpovídají méně než 5 V čem je podle vás zakupaný pes tak jednak bych bral, poněkud opatrně ty průzkumy. Nesmíme se dostat do zajetí průzkumu. Na druhou stranu je to samozřejmě pro nás obrovská, obrovská výzva. Já jsem přesvědčen o tom, že právě sjezd, který nás čeká v březnu, může být novou startovací linkou strana logicky, a to není jako výtka, ale to tak prostě je, pokud je někdo předsedou, pokud to vedení funguje v zásadě v podobném složení 8 let, tak ta strana si zaslouží už nějakou novou dynamiku, a věřím, že to nové vedení, které by také nemělo být úplně nové, já myslím, že tady je potřeba zachovat určitou kontinuitu a e, přijdou nové tváře, ale ne ze 100%. E, tak díky té nové dynamice, díky tomu, že se začneme, a to si myslím, že je důležité, více soustředit sami na sebe než na ty druhé, já myslím, že žádné antipolitiky, ať už si tam dosadíme kohokoliv nebo cokoliv, e, tak nám u voličů příliš body nenesou. A je potřeba, abychom dokázali srozumitelně. Přinášet témata, a to platí pro poslance, to platí pro senátory, skrze která budeme u voličů uvěřitelní, budeme srozumitelní a oni budou mít představu, ano, má smysl podpořit KDU ČSL. A ta výzva je dlouhodobá, protože nás čekají parlamentní volby až v roce 2021, nás ale čekají teďka primárně volby do Evropského parlamentu, na jaře příštího roku čekají nás o rok později krajské volby. Čili pojďme postupně ale jednoznačně ten cíl je posílit KDU ČSL a my máme na to, aby jsme byli na, řekněme, 7 až 9-10%. To si myslím, že je zcela dosažitelné a bude to výzva pro nového předsedu. Já jsem připraven udělat všechno pro to, aby KDU ČSL se na tuto podporu veřejnosti dostala. Nebyla podle vás chyba, že jste nešli do vlády s Andrejem Babišem, že jste ho nešli hlídat? Protože nakonec uh, spousta voličů vám to vyčítá, protože právě proto vás volilo. Mm -hmm. uh, myslím, že to nebyla chyba. Uh, a to ze dvou důvodů. Za prvé, uh, my jsme něco slíbili před volbami a sliby se mají držet. A KDU často drží sliby. Takže když jsme řekli, že nebudeme ve vládě e, s osobou, a to se netýká jenom Andreje Babiše, to by se týkalo Martina Puty a dalších, e, s osobou, která čelí trestnímu stíhání, tak to prostě platilo před volbami a platí to po volbách. Já myslím, že o tom je mimochodem také politika, že v těchto zásadních principálních věcech se nemají e, stanoviska měnit. A druhá věc, vy jste říkala hlídat Andreje Babiše. E, já to otočím. Myslíte si, že, že sociální demokracie dneska hlídá Andreje Babiše? Já mám pocit, že ta vláda dělá zoufalé kroky tak, jak sama je zoufala. A e, nevím, proč a z jakého důvodu by KDU ČS měla hlídat André Babiše. Obávám se, že sociální demokracie sama poznává, že hlídat André Babiše nejde. Nicméně daří se sociální demokracii prosazovat e, svůj program, zatímco KDU ČSL se to nedaří, protože z pozice opozice toho moc neprosadí. Na těch preferencích sociální demokracie to není poznat úplně. Ale daří se prosazovat její program bez sporu? Tak to je otázka, jak v čem a do jaké míry to úspěšně spíš prodává Andrej Babiš a hnutí ano. Já myslím, že i ze strany opozice lze dělat mnoho pozitivních věcí. Já jsem se teď rok věnoval úspěšně insolvenčnímu zákonu. A uh, myslím, že to řešení, které mimochodem tedy není pro stovky, ale pro tisíce občanů dneska, uh, takže je srozumitelné, pomáhá lidem, uh, těm, kteří se dostali do těch dluhových pastí, uh, potažmo šetří i oprávněná práva seriózních, podtrhuji slovo, seriózních věřitelů. No a uh, ve finále na tom vydělá stát, protože nepřichází uh, o ten příjem... Uh, Protože v okamžiku, kdy ty lidi dostaneme do toho systému, tak samozřejmě e, ti lidé potažmo e, nesou i ty peníze pro stát. Takže myslím si, že ta, ta vyrovnanost je přesně to, co svědčí KDU ČSL. My musíme být na straně jedné silní, na straně druhé klidní. Já myslím, že to heslo klidná síla není nové. Mimochodem přišel s ním Josef Lux. Tak je přesně to, s čím já jdu i do toho soutěže o pozici předsedy KDU ČSL. My musíme být silní, silní v tématech, ve vlastních tématech, ve vlastních osobnostech, a zároveň musíme do politiky vnášet slušnost a klid. To nám sluší. Myslíte si, že vám to i chybí? Máte silná témata? Máme, celé jistě máme silná témata. Jedním z nich je třeba rodina jako taková, a chci zdůraznit, že to má celou řadu různých přístupů, akcentů. Chceme podpořit rodinu ekonomicky, ať už formou daňových bonusů. To možná jsou některé věci, které se nám zcela nepodařilo prosadit, když jsme byli vládní stranou, případně z toho další vlády ustoupili. Ale rodina je také o tom, že v té rodině žijí děti a děti je potřeba vzdělávat a vzdělávání je investice do budoucnosti. Já myslím, že když dneska slyšíme výkřiky ministrině, mimochodem, podtrhuji ministrině práce a sociálních věcí o tom, že se má zvíř, prodloužit povinná školní docházka do 18 let, no tak to je pro mě ukázka naprosté nekompetentnosti. Já bych doporučil paní ministrině, aby se věnovala svému rezortu a nikoli vstupovala do rezortu školství, protože evidentně, evidentně k tomu není kompetentní, protože by nikdy nemohla tento populistický výkřik pronést vůbec jaksi s plným vědomím podpora rodiny nakonec je tématem i jiných politických stran. Co podle vás ta křesťansko-demokratická politika může v současné době v moderním světě nabídnout, kromě té podpory rodiny právě? My jsme z principu středopravicová konzervativní strana, ale s výrazným sociálním akcentem. Já myslím, že to je to, co nás činí nezastupitelnými na nejenom české politické scéně, ale na politické scéně i dalších zemí Evropské unie a Evropy jako takové. To znamená, my na straně jedné stojíme na hodnotách, které jsou pro nás nepřekročitelné. To je otázka rodiny, rodiny, která má tátu, mámu a děti. A na straně druhé to je také respekt k svobodě člověka, protože ta je klíčová a důležitá. A zároveň také proto, aby tady stát nerezignoval na tu potřebu pomoci těm, kteří si tu pomoc skutečně zaslouží a kteří potřebují. Já myslím, že takový krásný příklad je model trampolíny, té sociální trampolíny, která nemá být sítí, do které ten člověk spadne a my ho teď nakrývíme těmi dávkama, tak jako činí socialisté. Ale my máme tomu těm lidem poskytnout tu podporu, ideálně jim ty peníze nechat v jejich peněžence, aby oni s chami byli schopni se o sebe postarat a jako na té trampolíně prostě je zvedli nahoru. Nakonec ale ukazuje se, že současná vláda je taky docela hodně sociální. E, tak podívejme se na strukturu voličů hnutí ANO. E, když teď bych to komentoval jako politolog, tak je zjevné, že Hnutí Ano úspěšně vysálo volický potenciál jak sociální demokracie, tak komunistů úspěšně v tom pokračuje. Tak ano, v tomto případě nemá pravdu Andrej Babiš, když říká, nejsme levicová strana. Samozřejmě, že v tuto chvíli jsou levicová strana, nejenom podle toho volického potenciálu, já myslím, že i podle těch důrazů, které ta vláda kládá, s kterými přichází. Ať už to jsou plošné podpory, obědy zdarma pro žáky ve školách. A já chci říct, že je důležité, a já kdybych seděl ve vládě, kdybych byl ministrem školství, tak už jsem to dávno zavedl, protože podpořit sociálně potřebné. A já to mohu říct z pozice ředitele školy do nedávna, do jara letošního roku, kdy jsme hledali různé nástroje, jak podpořit žáky, studenty, kteří jsou, žijí ve velmi složitých sociálních podmínkách. A já jsem se setkal s tím, že skutečně neměli na ty obědy. A my jsme neměli nástroje, nebo velmi složité, zakladat na reční fond a podobně, jak bychom těm žákům pomohli. A toto má ten stát dělat. Ale nemá to dělat plošně. Proč by pro mé děti, pro děti poslance, měly být oběd zdarma? Může mě to někdo vysvětlit? A můžeme otevřít další téma slavě na jízdném a podobně. Čili v tomto je potřeba se chovat zodpovědně jako zodpovědný hospodář a nikoli populistické jako levicová vláda. Nebojíte se, že vysaje ano i vaše voliče? E, ne, nebojím se. Já myslím, že e, my se skutečně ne, ne, nepřekrýváme. A já naopak mám ambici e, přesvědčovat, e, zvláště tu, e, tu generaci, řekněme, 50, plus. E, že e, ten e, aktuální vládní populismus jim v zásadě nic dobrého do budoucna nepřinese. Teď ad hoc ano. Ale dívejme se do budoucna a uh, chceme jim nabídnout taková řešení, i směrem k sociální politice, i směrem k podpoře seniorů, aby oni měli tu potřebu uh, a pochopili, že toto není ta správná cesta a vrátili se, víte, možná uh, k těm standardním politickým stranám, uh, protože to si myslím je něco, co mě nenaplňuje úplně nějakým jásotem, že obecně, a to platí nejen pro Českou republiku, ale pro Evropu jako takovou, že tady vznikl jakýsi dojem, že ty standardní politické strany jsou něčím přežilým. Já myslím, že naopak strany, které vycházejí z nějakých hodnotových ideových základů, ať už je to strana konzervativní, liberální nebo socialistická, takhle jsou klíčové právě proto, že jsou ukotvené. A potom i programově neplandají v úvozovkách odleva doprava. Od liberálů ke konzervativcům. Jaká je podle vás největší bolest křesťansko-demokratické politiky? Největší bolest, no máme jich celou řadu, nedokážeme prodat své úspěchy, nedokážeme se dostatečně inspirovat našimi úspěchy v regionech. Já myslím, že my jsme velmi silní velmi silní v komunální a nakonec i krajské politice. Nakonec my, to ukázali nedávné komunální nedávné volby. Nedávné komunální volby, přesně tak to ukázali opakovaně. A my musíme tyto úspěchy umět představit i, i v tu podporu na té úrovni parlamentní. To si myslím, že je velmi důležité. A ještě bych řekl druhou věc. My musíme být skutečně čitelní a srozumitelní. To znamená, když půjdeme na tiskovou konferenci k nějakému zásadnímu tématu, tak musí být jasné, jak budeme vystupovat a toto musíme držet nemůžeme občas možná někdy sklouzávat k tomu, že nám vyjde nějaký průzkum nebo že veřejné mínění na Moravě je trochu jiné, než to, co si vydiskutuje, to nejužší vedení KDU ČSL. Ale my bychom skutečně měli být srozumitelní, čitelní a ta rozhodnutí držet. Čím to podle vás je, že se, nám, že se vám nedaří přetavit ten vesnický úspěch v tý v úspěch ve velkých městech a vůbec na té celostátní úrovni. Já bych vám zase trošku oponoval, když se podíváme na výsledek v Praze a teďka v komunálních volbách, tak on byl velmi dobrý. My jsme v Praze, máme více mandátů a teď je tedy, k tomu vůbec nepřipočítám volební uskupení kolegy Čižinského Praha sobě. To nechám úplně stranou, kdyby jsme tomu připočetli jen do Čižinského, no, tak jsme jako vítězové v Praze, ano. Takže já si myslím, že to takhle úplně, takhle úplně není, ale možná, že i to je jedna z výzev, nebo ne možná, zcela jistě, je to jedna z výzev pro to nové vedení. Aby jsme dokázali e, přitáhnout skutečně ty voliče v Praze, e, my musíme definitivně skoncovat s tou představou, že jsme strana pro věřící, e, kostelní lidi nebo něco podobného. Prostě nejsme. My jsme pro lidi myslící na prvním místě. Máte dostatek odvahy vytvářet ten politický prostor pro mladé nadějné tváře na úkor starých politických struktur? Zcela jistě. Zcela jistě. Ono není, já si myslím, že tady musíme hledat ten vyvážený jaksi, koncenzus konsenzus mezi těmi zkušenými politiky, kteří mají za sebou zkušenost z úrovně regionální, krajské i celostátní. Na straně druhé, my musíme motivovat naše mladé úspěšné politiky, ať už to jsou náměstci hejtmanů, náměstci primátorů, když se podíváte, na některá statutární města, tak my máme náměstka primátora v Olomouci, máme náměstka primátora v Brně, máme náměstka primátora v Havířově. Toto levicové komunistické město, kde jsme nikdy nebyli v radě, tak tam se podařilo díky tomu, že tam máme skvělou místní skupinu, která pracovala čtyři roky, ne půl roku před volbama ano, tak jsme tam získali pozici náměstka primátora. To jsou všechno osobnosti starostové, vynikající starostové, které máme, které já bych chtěl táhnout směrem nahoru, ať už do celostátního vedení KDU Časel, tak do těch příštích voleb, které nás 2021 čekají. Já myslím, že pokud toto nedokážeme, tak se těžko zvedneme z těch 5,5%. Vy jste nedávno otevřeli myšlenku z jakéhosi spojenectví KDU ČSL s ODS. Mělo by to být něco, jako spojenectví v Německu CDU-CSU, do jaké míry je tato myšlenka podle vás vůbec reálná, když nakonec všichni ti funkcionáři političtí si trvají na těch místech, na těch kandidátkách a je hrozně složité se dohodnout? Nakonec jste se teďka nedohodli ani na kandidátkách nebo na kandidatuře do Evropského parlamentu? To je trochu jiná věc. Já bych řekl, že vy jste říkala, jestli to je reálné. Já bych hlavně řekl, že to je neaktuální. Ano, my skutečně teď nestojíme před otázkou, jestli spolupracovat s tím nebo o ním. My stojíme, a to je to, s čím já jdu do té soutěže o pozici předsedy KDU ČSL, říkám, my jsme schopni do roka, do roka a půl KDU ČSL dostat na podporu veřejnosti někde oscilující mezi 7, 9, 7, 10 procenty. A to je to, na co se chci soustředit. A pokud by se to z jakéhokoliv důvodu našeho i vnějšího nedařilo, tak pak říkám, politik, ano, musí být připraven a Vidět několik tahů dopředu. A politika je o spolupráci. Já také říkám, že jsem připraven se sednout ke stolu. A to i hned se všemi politiky, včetně Andreje Babiše. Pojďme se bavit o tom, co ta vláda je schopna přinést rozumného pro občany České republiky a co KDU ČSL podpoří, protože my jsme od začátku říkali, že nejsme nějakou nekonstruktivní opozicí, ale že všechny rozumné věci, rozumné návrhy, které přijdou, tak po nějaké debatě jsme připraveni určitě podpořit. Ale musí být zájem z té druhé strany. A já říkám, ano, já jsem připraven si sednout ke stolu s kýmkoliv, ale pokud jde o nás, tak my máme na to se dostat na 7 až 9 a to je teďka naše priorita. Co by bylo, kdyby o tom se bavíme na úrovni KDU ČSL nejdříve za rok, za rok a půl? Do jaké míry řešíte směřování KDU ČSL a vůbec tady tu politiku s vaším otcem, někdejším místopředsedou strany, bývalým ministrem obrany, někdejším soudcem ústavního soudu? Tak lhal bych, kdybych řekl, že se o tom vůbec nebavíme. Samozřejmě, že s teďkou ty věci probíráme, ale řekl bych, že velmi skromně nejsou to žádné hodinové debaty a já si samozřejmě vyslechnu rád jeho postoj, jeho názor a pak si ho udělám sám svůj vlastní, ale takhle to mám nastavené se všemi. Já nemám problém se bavit s Janem Kasalem, taky bývalým místopředsedou KDU ČSL, stejně tak jako se rád potkám s Jiřím Čunkem a také se o těch o naší straně bavíme. Myslím si, že nový předseda by to takto měl být nastavené. My musíme umět něco, co podle mě je obrovskou devízou mladých politiků, a nevím, jestli se je mohu pohybovat za mladého politika, ale naslouchat. To si myslím, že je klíčová věc a to je to, co chci nabídnout KDU ČSL. Nejenom e, prosazovat sílu, klidnou sílu, být klidnou silou, ale také naslouchající. A my musíme umět naslouchat těm, kteří mají něco za sebou, mají tu životní zkušenost o něco větší než my. A e, na to já jsem připraven, na to se těším a já to už dělám. Já už tři čtvrtě roku s těmi lidmi tak to hovořím. Myslíte si, že je to to jméno, které vás favorizuje v těch budoucích volbách předsedy strany? To nevím, ale určitě mohu s nadsázkou říct si, že pokud mě delegáti podpoří, tak budu výborným předsedou a v tomto případě nebudu lhát, ale to je tak všechno. Já si myslím, že to není o tom jméně. Je to o té vizi, o tom, co chci nabídnout směrem do KDU ČSL, tak i směrem na venek. Teď jsme tady o tom hovořili. Dámy a pánové, naším dnešním hostem byl Marek Výborný, kandidát na předsedu KDU-ČSL. Děkuji, že jste přišel. Děkuji za pozvání a vám všem přeji krásné dny.